Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Sledujete televizní zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Hned v úvodu vám zprostředkujeme žádost klatovských záchranářů. V Hostašových sadech se vzpomínalo na oběti komunismu. Sbor dobrovolných hasičů ve Švihově oslavil 140 let od svého založení. Pozveme vás do Žihobec na přehlídku trofejí. V Janovicích nad Úhlavou se konala pouť. Firma Rodenstock oslavila 25 let v Klatovech kulturním programem i pro veřejnost. Nové hasičské auto požehnali v Milencích. To předchozí je z roku 1956. V Balkovech u Dolan proběhlo setkání u kapličky. Cesta kolem pohádkového rybníka byla připravena ve Lhovicích. Byřkov hostil dvoudenní závod čtyřkolek pro děti. Ve filmu Týdne vás pozveme k závěrečné části představení Lucerna. Vy sám proti nám blázníte, spoštěte si, kdo proti vám. Neustoupíte-li po dobrém, nepodáte-li se. Ne, jsem sám, ale vydržím, nevydám Haničku, aby byla ponížena. Muž, bránit budu své právo proti všem a nevzdám se ho, i kdybych tu snad vypadl, tedy na něj. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 10:30 večer. Sledujte nás a poslouchejte pravidelně od středy do neděle na tomto programu FilmPro. Budeme rozebírat bezdrátové reproduktory a fitness náramky. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Dalším hostem bude Josef Klíma a pozor, to není jenom novinář. Nehodím jenom lumpy, mám i kapelu. Máme pro vás připravený opět film z archivu. Několik stovek lidí lemujících silnici, kudy spanělá jízda vedla, dokazuje zájem o tuto netradiční událost. Trajk, což je označení těchto strojů, není v našem kraji zase až tak známý. To, co se při jejich spatření každému asi hned vybaví, je spojení s filmem Dva nosáči tankují super. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi FilmPro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.